Tahle výstava se jmenuje Touchpad Situations a ten název vlastně je taková metaforická hra. Touchpad je zařízení na počítači, kterým vlastně člověk ovládá svojí rukou to, co chce, aby se dělo, což odkazuje vlastně tady té výstavě tím, že vlastně hodně často se tady na mých obrazech objevuje ruka nebo ruce. Ty ruce diváci můžou číst úplně klasicky, tak jak jsou v kolektivním vědomí uložený od symbolů nějaké ochrany, léčení nebo nějakého skrývání se nebo nějaký symbol akce, symbol moci. Ale já vlastně pracuji s tím, s těma symbolama spíš tak intuitivně. Jsou to nějaké pocitové reakce vnitřní na nějaké události. A vlastně teprve potom, když tak nějak se ty věci skládají dohromady, tak si uvědomují ty spojitosti a ty symboly. Takže vlastně Touchpad Situations je nějaká metafora pro to dění, který vlastně svýma rukama vlastně můžeme vytvářet. Zároveň vlastně je to hodně o dotýkání, o fenoménu dotýkání, o blízkosti, vzdálenosti od sebe, jakoby jak ve vztazích, tak sami od sebe. Kurátor výstavy Petr Vaňous v tom svém úvodním textu k výstavě se snaží formulovat vlastně ten základní princip, který spojuje vlastně celou tu výstavu. A zaznívá tam věta, pokud teda budu citovat možná trošku přeneseně, ontologická nejistota si hledá v malbě svůj výraz. A myslím si, že je to jeden z těch základních klíčů, se kterými se dá k těm figurálním obrazům Gabriely Slaníkové přistupovat. Tím, jak se zabývá v podstatě vyobrazováním portrétů nebo situací v setkání s přáteli, nějak dostávají do nějakých konstelací, tak v podstatě vyjadřuje i možná svým způsobem ambivalentní rozpoložení současné generace, které velmi tematizuje možná to, co se kdysi zdálo jako typické a přirozené pro fungování člověka ve společnosti a co dneska se možná díky té veškeré digitalizaci ještě podtržené třeba právě tou covidovou dobou vytrácí. A to je potřeba kontaktu. Ten název vlastně funguje jako taková trochu ironická poznámka samozřejmě k té době, kdy teda sedíme vlastně u těch počítačů nebo spíš u těch mobilů a dotýkáme se toho displeje, ale vlastně tady ty obrazy jsou takový displeje taky a vlastně i když my tím dotykem vlastně řídíme to, co se bude dít, nebo s někým si píšeme místo, aby jsme vlastně byli v kontaktu přímým, tak to odkazuje možná spíš na tu důležitost toho kontaktu, že my ho vlastně chceme, ale už nejsme možná někdy schopní si to uvědomovat v pravou chvíli nebo s tím něco dělat. A samozřejmě je to pak taky u každého na té výchově, jakoby jak mu v rámci i rodiny chyběl dotyk, kontakt a jakým způsobem ten dotyk potom člověk využívá v tom svým dospělém životě nebo jak funguje potom ve vztazích s dalšími osobami. Pokud si uvědomíme, že ty obrazy Gabriely Slaníkové jsou především o figurách, o postavách a o čtení nebo vnímání figur a postav, tak pokud já vnímám druhého člověka, vždycky funguji na principu čtení nonverbálních situací. To znamená gesta, postoje a mimika.
To všechno nějakým způsobem dotváří vlastně celkovou informaci o člověku, kterou získává nejenom z jeho promluvy, ale i z toho, jak se chová, jaké postoje má, jak gestikuluje. Pokud se rozhledeme po obrazech Gabriely Slaninkové, tak právě tematizace těch doteků a vlastně i mimiky se tady velmi často objevují, ale to ve zvláštní ambivalentní konstelaci, kdy se bavíme o mimice, ale velmi často na jejich obrazech chybí obličeje. A pokud to už je celý obličej vyobrazen, velmi často se ti portrétování nebo ti zachycování na obrazech dívají někam úkosem stranou. Celková nálada, která na mě z těch obrazů jakoby čiší, tak je vlastně jakási melancholie, která možná může být právě tím vyjádřením té rozpornosti ontologické, o které jsem mluvil na začátku, kdy je něco těžko uchopitelného, těžko jednoznačně definovatelného a přesto je to vlastně v těch našich životních situacích a vztazích přítomné. Můžeme se dívat na ruce, můžeme se bavit o doteku, který může být něžný, hladivý, ale zároveň může být jako dost nevyzpytatelný, může být možná v kontextu i násilný. Možná i v těchto situacích se dá objevovat v těch obrazech možná nějaký apel, který vlastně upozorňuje na to, jak dotýkání nebo ten blízký intimní kontakt je v tomto směru vlastně jakoby těžko rozkodovatelný a může vyvolávat vlastně velmi, velmi rozporné reakce, které ve výsledku vytvářejí právě takovou možná nejistotu diváka. Kurátor o té výstavě mluví ještě v jednom kontextu a ono to souvisí možná s tou celkovou melancholičností toho naladění těch obrazů. Mluví vlastně o portrétu v rozšířeném poli. Myšleno o portrétu, který je vlastně autoportrétem, respektive o portrét, který je vlastní introspekcí. To znamená, možná, že tady vidíme různé obličeje, různé tváře, různé situace, ale ve výsledku si myslím, že se díváme hlavně na situace, na pocity, na rozpoložení samotné autorky.